Behold the flames of Azenoth! Vítám vás všechny u nového dílu. Dnes by vás chtěl přivítat u speciální epizody ze série Top 10, ve které se podíváme na 10 nejmocnějších zbraní ze světa Warcraftu, které kdy existovaly. Tyhle zbraně si seřadíme podle chronologického pořadí a vynecháme všechny, které pochází z RPG, jenž nemůžeme považovat za kanonické, a taktéž si vyřadíme všechny zbraně, které získávají svoji sílu především od svojich nositelů. Což znamená, že všechny mágovské zbraně, jako jsou holé, felum lorn, anebo prostě různé zbraně, ze kterých právě čerpají mágové, tak tyhle si zde nezařadíme. Naopak si budeme porovnávat hrubou sílu všech zbraní a co dokážou udělat v rukách jejich nositelů. Nyní už bych to však nezdržoval a vrnul se na 10. zbraň z našeho listu nejmocnější zbraní z celého Warcraftu. Na 10. pozici máme legendární elfský meč, který se jmenuje Quel'Dalar a byl vytvořen nočními elfy s pomocí 5 dračích letek společně se svým druhým mečem, který se jmenuje Quel'Serar. Tenhle meč se měl stát jednou z nejmocnějších elfských zbraní, jejich účelem bylo bojovat právě proti nemrtvým a byl předáván z generace na generaci, než se dostal do rukou elfky, jen se jmenuje Lanathel. Tahle elfka byla součástí Kel'Thasovy výpravy po boku Illidana Stormrage, jejíž úkolem bylo zničit krále ličů, než se k němu dostane Arthas Menethil. Bohužel Illidan byl poražen a společně s ním i celá jeho výprava. Z něhož o něco později samotná Lanathel, která přežila původní vlastně obležení ledové koruny, tak měla vyzvat samotného Arthase, nyní už v podobě krále ličů, na souboj. Bohužel Lanathel neměla nejmenší šanci, když síla mrazivého smutku jednoduše roztříštěla tenhle elfský meč a Lanathel byla proměněna do služebníka krále ličů jenom proto, aby se stala velitelkou rasy jménem Sunlane. Na 9. pozici máme takzvaný Shadowmourne, mocná sekera, která původně byla vyrobena z Arthasova kladiva Light's Vengeance a jen se měla vyrovnat samotnému mrazivému smutku, neboli Frostmournu. Tohle kladivo bylo speciálně vytvořeno právě do téhle sekery, která měla být později posílená sílou prastarého boha Yogg-Sarona s pomocí krve jeho samotného, která se jmenuje Saronite. A následně ještě vyzbrojena fragmenty ze samotné ledové koruny, která byla vytvořena právě Kil'jaedenem, a tím pádem by tahle sekera dostala moc ze samotného Twisting Netheru. Bohužel i přesto, jak tahle zbraň byla mocná a že jejím účelem bylo právě prorazit zbroj samotného krále ličů, tohle se nikdy nestalo. A i přesto, že tomu tak nebylo, tahle zbraň si stále zaslouží místo na tomhle listu kvůli svojí síle. Nyní na 8. pozici, na které se nachází sesterské čepele Azinoth a které původně během války prastarých patřily stejně jmenovanému démonovi nebo spíše Doomguardovi Azinothovi. Naštěstí tyhle čepele se dostaly do rukou Illidana Stormrage, které je potom měl použít na spoustu různých nepřátel. Mezi tyhle nepřátelé patřil třeba Pitlord Mach'Theridon, anebo dokonce samotný Arthas Menethil, který nesl právě mrazivý smutek neboli Frostmourne. I přestože ostří těhle čeplí dokáže rozříznout prakticky cokoliv, jejich síla se šíleně spoléhá právě na svého nositele, kterým byl Illidan, který tyhle čepele měl více než 10 000 let. A tím to byl spíše Illidan Stormrage, který tyhle čepele dělal mocnou zbraní, kterou opravdu byly. 7. místo je rezervováno pro meč samotného krále Varyana Vryna, který se jmenuje Charlemagne a jež byl vytvořen ze spojení dvou mečů, které byly vytvořeny během války prastarých a jmenovaly se Shelator a Elemaine a byly svěřeny elfům, jej se jmenovali Vorlian a Lovelian. Naštěstí tyhle mocné meče se dostaly do rukou Jaina Proudmoore, která poté měla předat jednu půlku Varyanu Vrynovi a druhou půlku jeho, dalo by se říct, dvojčatu Logoshovi, jenž měli poté bojovat proti takzvané Onyxii a právě za pomocí kouzla Onyxie tyhle dva meče byly spojeny do jednoho solidního meče, který někdy později samozřejmě dokáže být opět rozdělen. Tenhle meč si zaslouží 7. místo nejen proto, že byl vytvořen již během války prastarých, ale taktéž díky tomu, jak se dokáže adaptovat na různou situaci.
Pro příklad v rukách Varyana Vryna můžeme vidět Charlemagne s červeným světlem, což znamená, že tenhle meč je posílen vnitřní sílou Logoshe, který se nachází ve Varyanu Vrynovi. Zatímco třeba při obléhání Lordaeronu můžeme vidět, že tenhle meč je požehnán světlem, a to protože ho nese silný kněz jménem Anduin Vryn. Kromě toho, tenhle jeden meč jde taktéž rozdělit ve dví, ale tohle nejspíše dokázal jenom Varyan Vryn právě díky dvou osobnostem, které v něm byly. Samozřejmě tohle je trošku komplikovanější, ale to byste museli znát jeho příběh. Nyní se dostáváme na šesté místo, na kterém se nachází Mrazivý smutek. Snad ten nejmocnější runový meč z celého Warcraftu, který byl vytvořený na Frezími a měl se stát součástí duše Ner'zhula, když byl uzavřen v podobě Lich Kinga na vrcholku ledové koruny. Tahle mocná čepel byla získána Arthasem Menethilem na jeho cestě do Northrendu, kde mu pověděl o ní jeden z jeho učitelů Muradin Bronzebeard. A Arthas měl získat tenhle meč na to, aby poté zabil pána děsu Mel'Ganise a následně ho použil proti spoustě nepřátel. Z něhož asi největším protivníkem byl Illidan Stormrage, kterého samozřejmě porazil předtím, než dorazil k ledové koruně a dal si na sebe helmu dominace. Kromě toho tenhle meč sílil s každou duší, kterou tenhle meč získal, a tím pádem čím více nepřátel zabil Arthas, tím silnější byl jeho meč. Bohužel i přes jeho sílu ve světě Warcraftu se nachází mnohem silnější zbraně, které by se dokázaly Mrazivému smutku vyrovnat. Jednou z těchto zbraní je třeba Gorhaul. Tahle sekera byla vyrobena 3 generace předtím, než se dostala do rukou Gromaše Hellscreama a byla původně nesena Golmašem Hellscreamem, který měl použít na to, aby zabil 6 legendárních Gronů, mocných stvoření, které jsou 10x, možná 100x větší než samotní orkové. Z těchto Gronů byly poté vyrvány jejich srdce a jejich síla byla zapečetěna do čepele, která se od téhle doby měla stát nezničitelná. Bohužel, když Golmaš zemřel v souboji proti jednomu z největších Gronů na celém Draenoru, který samozřejmě zemřel s ním, jelikož se oba dva zabili navzájem, tahle sekera se dostala do rukou Gromaše Hellscreama, který s ní měl provést opravdu spoustu věcí. Od ničení města Shathra přes zabití poloboha jménem Senarius, který se nacházel na Azerothu, až dokonce k zabití jednoho z nejmocnějších pitlordů na celém světě, Manorotha. Dvakrát. Tahle sekera se stala naprostou legendou a všichni orkové, kteří by slyšeli, jak tahle sekera hvízdá, jelikož měla v sobě speciální díry, které způsobovaly, že tahle sekera prostě když s ní někdo mával, tak hvízdala, tak by automaticky propadli panice a jednoduše utekli z boje. Gorhaul ale i přesto, že je prakticky nezničitelný, tak není nejmocnější zbraní. Nejmocnější zbraní, kterou totiž smrtelník může nosit, je takzvaný Ashbringer. Meč vytvořený z mocného krystalu, který byl původně celý z temnoty, ale byl následně očistěn za pomocí několika paladinů a taktéž knězů, jen proto, aby byl poté zanesen do hlavního města trpaslíků Ironforge, kde z něj vykoval mocný trpaslík a vlastně vůdce všech trpaslíků Magni Bronzebeard tu nejmocnější zbraň, kterou můžete použít jak proti nemrtvým, tak taktéž proti legii. Tenhle meč byl již použit k zabití tisíců nemrtvých, takto si prošel velkou historii, kdy byl vlastně skorumpován, takže prakticky sloužil i k zabití spoustě lidí a nakonec měl s požehnáním roztříštit Mrazivý smutek na vrcholku ledové koruny. Tenhle meč si zaslouží 4. místo, především kvůli tomu, jak je mocný, co všechno dokázal, a taktéž jelikož krystal, který se v něm nachází, nejspíše původně pocházel ze skorumpovaného náru, jelikož nikde jinde nemohl orský černokněžník najít takový mocný artefakt. To bychom měli ale všechno pro zbraně smrtelníků a nyní se posouváme k top 3 zbraním, které byly mnohem mocnější než všechny tyhle dohromady. Na třetí pozici máme takzvanou čepel aspektů neboli Glaive of the Aspects, což je zbraň vytvořená démony a posilněná sílou ze všech letek, možná dokonce sílou ze samotných aspektů, kterou vzali démoni během války prastarých. Bohužel tahle čepel je spíše legenda, jelikož byla zničena právě během války prastarých a její fragmenty byly roztříštěny po celém okolí. I přestože nevíme, komu tahle zbraň patřila, předpokládá se, že nejspíše patřila lordu Kazakovi,
a ten se měl pokusit opět získat její fragmenty o mnoho a mnoho let později a znova jí vykovat poté, co přikázal High Lordu Krulovi, aby pro ně právě tyhle fragmenty získal a on mohl mít opět tuhle zbraň. Kdyby se tak High Lordu Krulovi opravdu podařilo, tak je řečeno, že celý Azeroth by mohl být zničen klidně jediným generálem. Ale naštěstí k tomu nikdy nedošlo, jelikož High Lord Krul byl zabit předtím, nestihl dokončit svůj úkol. No, you are unworthy. I am the Thunder King. Lei Shen byl mocný císař, zastavitelný pouze sílou titánů a během jeho vlády nesl dvě zbraně, které se jmenují Urou, Harbinger of Terror a Shandu, Breaker of Hope. Tyhle dvě zbraně doprovázely Lei Shena již už od samotného začátku a tyhle zbraně měly být dokonce použity ke skolení mocného pandarenského celestiála Shuena, jenž proti němu bojoval 33 dní a 33 nocí, předtím než byl bohužel poražen. A pokud nepočítáme to, že Lei Shen byl samozřejmě zabit hráči během World of Warcraftu, jelikož je to hra, která se úplně neřídí kanonem, tak tyhle zbraně jsou prakticky nejmocnějšími zbraněmi z celého Azerothu. Přesto existuje zde zbraň, které se nemůžou ani v nejmenším rovnat a která si zasloužila první místo. Become the instrument of my wrath once again, Agrimmar. Ano, přesně tak, na úplně prvním místě je takzvaný Goribal, meč Sargerase, který byl původně vytvořený z obřího meče jménem Gorshallak a jenž byl použit na rozpoulení planety. Bohužel nemůžeme na 100% potvrdit, že jméno toho obřího meče, který se jmenuje Gorshallak, je opravdu reálné a kanonické. Můžeme se podívat na dvě takzvané Shatterbound Pieces, což byly části, na které se Gorshallak rozdělil poté, co vlastně si řekl, že už nechce sloužit Sargerasovi. Ano, ten meč doslova byl tak silný, že měl svoji vlastní mysl. A tyhle dvě poloviny měly být poté ukovány na dva meče, Goribal a Taishalak. Z něhož Goribal zůstal jako, řekněme, jednoduchý meč pro Sargerase a Taishalak se stal dvojručným mečem pro Agrimmara. Samozřejmě myslím, že je celkem zbytečné říkat, co Goribal dokázal, jelikož je to ten obrovský meč, který trčí ze Silithusu. A kromě toho samozřejmě ještě v jeho formě jakožto Gorshallak sloužil k zabití milionů démonů prakticky. A to dělá Goribal ten nejmocnější meč, který momentálně můžeme potvrdit na celém Azerothu a vlastně v celém vesmíru Warcraftu. To bychom ale tím pádem měli uzavřené první místo v téhle epizodě a tím pádem celá epizoda je u konce. Takže já si myslím, že je vhodný čas vrhnout se na outro. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete zanechat like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám točit příště. Taktéž mi můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé dva dny. Pro dnešek by to bylo avšak všechno a já už bych se s vámi chtěl rozloučit, takže se zatím mějte a doufám, že se uvidíme u další epizody. Zatím...